Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Viktor Hýbl, vítěz Extraligy z roku 2015 s Litvínovem, hráč, který odehrál v Extralize 1270 zápasů, dal 402 gólů a měl 500 asistencí. Viktorův příběh si můžete přečíst na stránkách Bez frází pod názvem Z mého pohledu dobrý. Viktore, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Viktore, já se musím dostat do nedávné doby, kdy my jsme se vlastně osobně fyzicky viděli, což byl poslední listopadový den minulého roku, kde jsme uspořádali Bez frází besedu v Litvínově vlastně s tebou a s Trávou, s Michalem Trávničkem. A já když si vlastně na to vzpomenu, tak to byl výjimečný zážitek. Já jsem věděl, že Litvínov má skvělý fanoušky, ale když si vzpomeneš na to, tak jaký to pro tebe bylo? Tak pro mě parádní setkání, byl jsem rád zase, že vidím lidi, co se točili jak fanoušky, tak kluky, jako Tráva, vlastně Klobouk tam byl s Frantou Lukešem, takže byl jsem rád zase, že v takové bezprostřední atmosféře jsme se sešli a pokecali, zaspomínali u pivačka na hokej. No. Já byl rád, tam zaznělo spousta hezkých věcí, které možná v éteru nikdy nezazněly, tak možná k některým se dneska dostaneme během tohohle rozhovoru, tak aby jsme to mohli nazdílet posluchačům nebo divákům. Nicméně já se ještě dostanu do jednoho momentu, který si troufám říct, že byl výjimečný, a to byl konec vlastně té besedy, která trvala, dejme tomu, nějaký ty 2,5 hodinky, a myslím si, že to velmi příjemně uteklo. Ty během své kariéry bohatý, ke který se dostaneme ještě, tak si zažil určitě spoustu potlesku a i potlesku ve stoje. Nicméně, jaký je to, nebo jaký to pro tebe bylo v lidský rovině dostat právě po takovýhle besedě od těch přítomných standing ovation? Taky paráda bylo tím, že to, jak jsem říkal, bylo bezprostřední takový, člověk se tam otevřel, nebylo to takový ty umělý naučený odpovědi, a tím, že jsme se tam otevřeli, zaspomínali na ty časy, co jsme zažili zrovna s Trávou vlastně a s klukama, tak paráda. Ty diváci, co to prožívali, ty kariéry s náma, tak nějak, tak hodně jich tam u toho bylo, a díky tady tomu konci, no, bylo to paráda. Jaký to je pro tebe vlastně vidět nebo si uvědomit to, že vy jste byli přítomní, tak některý ty fanoušci měli slzy ve očích, tak co vlastně to s tebou udělá, když vidíš, že tvoje účast nebo vaše účast společná v těch lidech probouzí takovýhle emoce? Tak takhle to až nějaký slziček jsem si tam moc teda nevšimnul až tolik, ale... Pár tam bylo. Ale... Jo, je to určitě pěkný, a byl jsem rád, že jsem zase po nějaký době viděl hlavně Trávu, vlastně Klobouka taky, a tím, že vlastně jsem v Litvíně už skončil a člověk zase už tolik ty lidi nepotkává, takže rád i tady je za ty lidi, s kterými jsme se tam potkávali celý leta, takže pěkný, a díky tomu, že nás takhle odvděčili, ať tím potleskem, nebo jestli to tak tou slzičkou taky, no. Příjemný. Byl to teda zážitek, a musím říct, že já sám jsem byl ten šťastný a jsem si říkal, že tohle to jsou tak silné momenty, takže jsem byl rád velmi součástí. Tvoje kariéra byla velmi bohatá. 24 sezon v Extralize. To je jako výjimečný. A většina v tom černožlutém dresu. Ty teďka pořád ještě hraješ vlastně za Piráty Chomutov, odkud jsi rodák. Tak díky čemu máš takovou dlouhou věkost? Tak tím, že jsem asi, vždycky říkám, neměl nějaký vážnější zranění, i když samozřejmě nějaká operace a něco hlavně s kolenama vlastně bylo, ale nikdy jsem s tím neměl po zranění nějaký problémy, většinou jsem se vracel rychle zpátky na léta, a tím asi, že ten hokej a tady to, co se kolem toho točí, tak mě vždycky bavilo a naplňovalo, a furt ještě
nějaký cíl vždycky před sebou mám a to je i teďko vlastně, i přesto, že to je ve druhé lize, tak jsme si vytyčili nějaký tady s vedením a přemluvili mě k tomu, k nějakému postupu, takže i díky tomu jsem si vytyčil zase další cíl, což mě trošku ještě žene zase dopředu. No. Ten cíl klubovej kolektivní chápu. Já bych se rád dostal k tvýmu motoru. Co tebe žene v tomhle věku dál? Jako, co je ten tvůj vnitřní motor? No tak pro mě to jsou už, já nevím, dlouhá léta, to jsou právě ty společné cíle, protože hlavně od toho titulu, co jsme zažili, ať už v kabině s lidma, já nevím, pak s rodinama okolo, tak jsem si říkal ještě, to mě drželo i dlouho v té extralize, jsem to chtěl v Litvinově zažít, něco podobného ještě jednou, to se mi nepovedlo, skončil jsem a teď jsem dostal možnost ještě něčeho takového, nějakého společného úspěchu z toho týmového, takže tady to je ten nací motor, jako prostě ten kolektiv, pomoc tomu kolektivu anebo tomu klubu, městu se někam posunout. Když jsme u Chomutova, jako konkrétně, když teda si teďko zvedete to téma, tak vy jste na tom velmi dobře, jste teďko v té nadstavbové části první před Táborem a Příbramí, jestli to říkám dobře, a podle bodů, máte jich 90 teďko, tak míříte k tomu playoff, který rozhodne potom, jestli půjdete vejš a na koho tam narazíte, tak se uvidí tam. Nám v té moravské části je silný Havířov, s kterým byste se to mohli třeba rozdat ve finále. Rodiště, jestli to říkám dobře, Davida Pastrňáka. Takže tak. Takže cílem je teda teďka postoupit v opatrovejš? Jo, určitě. Už vlastně loni, když jsem se tady dohodnul v Chomutově a ten cíl samozřejmě nebylo to úplně, ale musíme za každou cenu postoupit, to jakoby není, ale já sám pro sebe v hlavě to mám tak nastavený prostě, že jdu do toho s tím, že chceme postoupit a zažít prostě asi ještě něco, nějaký takovýhle vítězství. Je tam teda neskutečný, když se člověk koukne i na vaše statistiky s Fandou Lukášem v posledních dvou sezónách, tak to je radost pro vás, musí být na tom hřišti teda, nebo na tom ledě konkrétně. Jo, jako ono tím zase ta druhá liga, jak není svázaná až tolik systémově, takticky, tak člověk zase se dostane do víc šancí, má víc prostoru a z toho plynou pak body, hrajeme přesilovku hodně, takže tam člověk ty body jako udělá si, ale jak jsem říkal, už já nevím, nějaká léta už neřeším, já nevím, své statistiky a to, ale ten celkový úspěch, ten cíl je jasný a tam pak možná na konci dubna si oddechnu a řeknu, že jsem si splnil nějaký poslední cíl ještě. No, tak už jsi tam přes 50 bodů a myslím si, že letos breakneš ten svůj, prolomíš ty své statistiky z minulý sezony, které byly, myslím, 63 tam udělal bodů nebo něco takového. Já jsem říkal. Ty se na to nekoukáš, jak říkáš, delší dobu, zmiňuješ to i ve svém příběhu na Bez frází, kdy statistiky zase pro tebe nebyly tak důležité a ty říkáš, že teďko to není svázan taktikou, nicméně tebe v té kariéře ta taktika zase až tak nesvazovala, dokonce trenéři, který to chápali, tak ti dávali tu volnost, třeba ve svém příběhu říká, že během tvých let v Českých Budějovicích pod trenérem Jandačem, tak trenér Jandač dal celému týmu taktiku a pak si tě zavolal do kabiny a řekl ti, hele, ty si vepředu dělej, co chceš. Jo, přesně tak. Vepředu mi říkal, že tam mi věří, tam prostě ví, že jsem kreativní a tam prostě ať si to udělám podle sebe, ale zase chtěl po mně na druhou stranu, ať plním prostě systém a taktiku dozadu zase, takže to nebylo to tak, že bych si dělal jako zase během zápasu, co chci, ale vepředu jsem, tam jsem volnost měl, ale ono celkem ty hráči jako podobný jako jsme my, třeba s Frantou, tak většinou to tak mají, že zase tím, že jsou kreativní, tak člověk nebo ten trenér, když je rozumí, tak je nemůže brzdit zase. No. Van, to měl jsi to vždycky takhle?
Asi potom až s odstupem času, tak jako když přijde mladý hráč, tak mu málo kdy asi řeknou hnedka, já nevím, vepředu si udělej, co chceš, no, tak tam samozřejmě, než jsem si získal nějaký svoje místo v té sestavě pevný a nějaký prostor, který jsem pak dostal větší, tak samozřejmě člověk musel se makat, rabat a dělat i věci, které mu nejsou úplně přirozený. No. Jako třeba v tvém případě? Tak já uměl si, já nevím, když to řeknu, taková ta černá práce, hodně hra do těla, když to řeknu, já nevím, když bych někam vlítnul a třikrát se srazil, spadnul do střely a tak asi, i kdybych to zkusil, tak nevím, no, tak si myslím, že to nebudu úplně já, jako no, tak. To je jasný, tohle to není tvoje přirozenost a když tě někdo říkal, jak v tvým příběhu říkáš, buď svině, tak to si nikdy nedělal, aby ses dostal takzvaně někomu pod kůži. Nicméně mě zajímá, protože tohle to určitě poslouchají třeba mladí hráči, tak díky čemu jsi si vysloužil to, že pak si tu svobodu měl? Co jsi musel dělat právě jako třeba navíc, nebo nad rámec toho třeba, co nebylo úplně tvoje, aby si dostal tuhle svobodu? Tak ono, jako svobodu těžko říct, tam fakt se jednalo o to dopředu a tu důvěru vlastně jsem musel splnit nejdřív takový ty, přesně zase i to okolo, že člověk ten souboj nějaký dohrál, dozadu to plnil a jako když to řeknu a vepředu si dovolil, ale nesměl to zase, já nevím, třikrát zkazit, jako jo. Když pak člověk udělá zase třikrát stejnou chybu vepředu, tak ten trenér zase pak tu trpělivost pomalu ztrácí, jo. Takže muselo to být ku prospěchu věci a ku prospěchu tomu týmu, aby zase to nebylo na škodu a na škodu těm ostatním. No. Víš, co mě zajímá? Ty jsi zažil leta, kdy, dejme tomu, když to dáme do korektní podoby, nebo polohy, pardon, tak kdy se hrálo velmi do těla, možná víc, než bylo zdraví. Pamatuješ si to, než se změnili pak pravidla v roce 2005, myslím, tak skoro všechno bylo dovoleno z dnešní optiky. Tak a ty jsi do těla nehrál, a ty jsi do těla hrál, protože ti to nebylo jako přirozený, nebo jsi se do nějaký míry i bál? Ne, to jsem někdy tím, že jak jsi teďko řekl, vlastně jak ten hokej dřív byl takovej, prostě hodně se používala hokejka i jako hákovalo se, drželo přesně tak, hrálo se tvrdě, ale já neměl ani nějaký jako fyzický parametry někdy velký, takže jsem nebyl vyložen jaký ten bourač, ale zase díky tomu, že se takhle hrálo, tak člověk si na to musel zvyknout, naučit se zase v tom hejbat, v tom hrát, jako, takže tím, že si tolik jako ran zase si schytal a musel si být odolný prostě, no, takže zase během pak té kariéry, jak se člověk posouval, tak se s tím naučil pracovat a ve finále to pak pomůže zase. No. Mm-hmm. My jsme se už o tomhle bavili během besedy. Ten tvůj jako přirozený jako klid, tak třeba, když si vzpomeneš na tu tvoji bohatou kariéru, samozřejmě ještě toho máš dost před sebou, ale zhodneme se na tom, že jsi spíš blíž ke konci, než k jejímu začátku, aby jsme to dali trošku. Těsně za půlkou už budeš zhruba, dejme tomu, přesně tak. Ale to, co jsem chtěl říct, když si vzpomeneš a ohlídneš se, tak ten tvůj klid, trufám si říct, že skoro stoický, tak je opravdu signifikantní pro tebe. A když se teda hrálo hodně do těla, tak kdy si vzpomeneš, že jako ti to vyloženě vytočilo do běla? Nějaký souboj, že do tebe někdo vlítnul, že si jako musel reagovat? Já nevím, asi se to jako stalo určitě, tak člověk někdy, když dostal, tak se otočil, snažil se asi oplácet nebo to, ale já pak jako jsem se naučil to, že jak jsem začal přemýšlet tady nad tím, jak mu to vrátím, no to jasně tomu protihráči, nebo tak většinou mě to odvádělo od hry a přestal jsem hrát ten svůj zase, tady ten hokej, kterým jsem byl platný pro ten tým, takže
Já vždycky pak jsem se naučil právě v klidu, já nevím, kouknout do země na střídačce, nechat si to prolítnout hlavou a vždycky, hele, uklidni se, koukej hrát svůj hokej. Jako, pro sebe jsem si vždycky prostě začal říkat, jinak nejsi platný, jako, že jsem věděl vždycky, jak někam někoho pojedu zbourat, tak většinou ještě se rozbiju nohu sám, sedím na zadku a týmu to nepřineslo většinou nic, akorát možná jsme se po zápase tomu smáli, jako spíš, že jsem se tam motal. Ale tím, že jsem se nechal odvést od své hry, tak většinou to bylo špatně, no, takže postupem času jsem se učil tady to prostě, že vždycky hodit to za hlavu a pak jsem si vždycky říkal, hele, no, ke konci někdy se k tomu dostane, on se tam nachomejtne, tak mu ji tam někde prdnu nějakou sekerku aspoň, nebo do něj ze zadu strčím, takže ono pak časem jsem se to trošku naučil, být taková ta svině, jak jsme se o tom bavili. Trvalo tě to dlouho se tohle naučit se skoncentrovat, nebo jsi to měl přirozeně v sobě? Asi taky trvalo, ono většinou jako mladý kluk, když jsme byli mladí, tak to trvá, prostě takový ty emoce a ta hlava pracuje a takový, jak to do tebe vlítne, takový ten první nerv, tak právě někam letíš a chceš hned prvního seknout nebo mu to vrátit, ale nevím, jako myslím si, že zase jsem na to přišel docela brzo. Jako. Přišel jsi na to sám, nebo tě s tím někdo pomohl? Já sám vždycky tady to. Já jsem nad tady tím hodně přemýšlel i vlastně po zápase nad těma tréninkama, zápasama. Vždycky se mi to točilo v hlavě. Já vím, že i třeba, když jsem usínal, jsem dlouho nemohl usnout a teď jsem si tam vždycky přehrával šance a takovýhle tady ty situace různý. A vždycky tady nad tím jsem strašně přemýšlel sám. No. Byl jsi tenhle ten dumavý typ, který to jako dlouho po zápase ještě dohrává? Jo, mám to furt, jako no. I vlastně, co jsme začali pak s manželkou, vždycky jsme jeli po zápase domů a já jsem furt, tam pak jsme si museli říct, hele, stop, zase nebudeme se bavit o hokeji, protože to už bychom spolu asi nebyli tenkrát, no. Tam prostě vždycky zase jsme museli přehodit někam, nebo na večeři jsme šli, tak prostě, hele, hokej se nebude řešit, i někdy s klukama, prostě, hele, kdo se dneska bude bavit o hokeji, tak prostě jde z kola ven, jako, no. Pak spíš zase, ale jsem přišel domů a při tom usínání zase se mi to tam roztočilo a už jsem přemýšlel jako sám zase na sebe. Jaká byla nebo jaká je manželka Vrba? Jako výborná, jako ona vždycky, když byly nějaký problémy, já nevím, hrály se baráže a takový ty zápasy vohodně, jako spíš teda dolů, takový tady, když řeknu finále playoff si člověk užívá, ale když byly takový ty krize a to, tak vždycky pomohli i vlastně potom holky a vždycky drželi při mě a právě mě odváděli zase od těch takových těch černých myšlenek nebo tady to, že člověk přemýšlí o hokej a teď já nevím, co bude, kdyby náhodou se prohrálo a dámhle to a dámhle to. A oni mi hodně vždycky pomohli a pomáhají prostě, že cítím tu důvěru a tu podporu doma, že paráda vždycky. Ty, co jsi potřeboval jako od těch nejbližších, tak jenom, aby si tě vyslechli, nebo jsi chtěl slyšet někdy jako nějakou zpětnou vazbu třeba od manželky? Ani ne to, tak ono to bylo vždycky takový jako automatický, ono to vyplynulo ze situace, když viděla prostě po zápase, jsem přišel naštvaný, většinou se vždycky smáli. Já mám rád pistácie, ne oříšky, takže už jsem měl připravený oříšky vždycky ze srandy, jako už, ale tak to máš, ale pejsi. Tak já pak vždycky čuměl do zdi a vyloupal jsem vždycky balíkové pistácie, jo, takže tak ty se vždycky tlemily a to už věděla prostě po tady těch, já nevím, po pronajích zápasech nebo takový ty horší, tak už věděla, že asi, já nevím, mě nemá cenu, já nevím, se ptát na hokej nebo to a spíš mě vždycky podpořila něčím a začali jsme se bavit o něčem jiným a člověk, jak se stočil a řečí nám, tak na to chvíli zapomene a pak jsem si zase to prostě sesumíroval sám potom někde v tom večer, když už usnula a druhý den jsem šel na novo vlastně, no a vždycky se to povedlo nějak prostě překlopit vždycky do nějaký lepší nálady bojovní. Takže rada od Viktora Hýbla je vlastně meditační. Kupte si pistáce a loupejte v klidu, až se vyladíte zpět do dobrý nálady. Jo, pistáce dobrý, ale to pomohli. Aha. Když to vemeš, tohle je docela jako
dobrý téma za mě. Když to vemeš, tak když se něco třeba jako nepovedlo a jako žralo tě to, tak s čím jako s konkrétně, s jakou polohou si nejvíc sám se sebou bojoval? Teďko myslím konkrétně, to, že asi jedna z nejhorších kombinací, a známe to jako sportovci všichni, já si to pamatuju taky sám, když jsem hrával sice ne hokej, ale házenou, tak nejhorší kombinace je samozřejmě, když se to nepovede, prohraje se a ještě ty tobě se nedaří, jako. Jo, jo. Jo, tak jak jsi to moc třeba řešil tohleto, nebo jestli to bylo něco jiného? A já jako teď úplně si nepamatuju, když si řeknu, jako jestli, když jsem byl sám a bez dětí, protože holky už jsou velký docela, už ta rodina vlastně mě z toho dostává dlouho, jako prostě co se narodili děti a Vikča vlastně první, tak od té doby prostě hokej šel na druhou kolej a ta rodina, ty děti mě z toho vždycky prostě dostali, že jako člověk přišel samozřejmě naštvaný, prohrálo se, ale díky nim na to jako vždycky na chvíli zapomněl, vyčistil si právě hlavu a zjistí, já nevím, hele, já tady mám takovýhle parádní dítě a jako budu se nervovat kvůli rádoby hokej, sice ono samozřejmě se člověk o to úplně neodprostí, protože když šel v Litvínově na zimák a já nevím, vypadalo to, že se poprvé, já nevím, v historii by mělo spadnout, tak samozřejmě v té hlavě to šrotuje, ale díky těm dětem prostě jsem na to na chvilku zapomněl a jak jsem říkal, ráno jsem vstal a šel jsem prostě s bojovnou náladou, říkal, hele, já to prostě nedopustím a uděláme všechno pro to, ať ten, já nevím, poslední zápas nebo prostě předposlední zachráníme a já zase se můžu tady, já nevím, jít domů s dětma radovat. No. Ty teď si otevřel docela takovou věc, která nezažil si ji jenom jednou, ale o tu záchranu jste hráli víckrát. Tak vlastně znáš obě ty polohy, jaký je to hrát o titul a jaký je to hrát o záchranu. Tak z tvýho pohledu, protože tam je každý utkání jako maximálně důležitý. Není to jako hrát někde, když to řeknu, plácat se uprostřed tabulky. Tak v jakém pohledu, nebo z toho pohledu, co to vidíš ty, je to stejný hrát o padáka, o titul a v jakém pohledu je to jiný? No stejný určitě ne. Asi jako tam nevím, že se nedá srovnávat, protože jak se hrál o titul, samozřejmě člověk nějaký něco tam cítí, prostě nějaký chvění, plný zimák, prostě atmosféra paráda, ale to hned člověka zase to na něj padne jakoby v tom dobrým, no, tam těžené dopředu nějaký to vítězství, ten titul tady v tom případě, co bylo. A člověk se užívá. Ale tohle to prostě tam zase je nějaká úplně jiná zodpovědnost a to není už jenom jako, já nevím, vyhrát zápas, vyhrát sérii a pak ten titul, ale prostě tady to bylo zrovna tady ta jedna baráž. To člověk hrál, já nevím, za celý ten, já nevím, klub, město, za všechny, co prošli tím Litvínovem vlastně, no, to být podepsaný pod nějakým sestupem daleko horší, než být podepsaný tady pod tím titulem. No. Zároveň, jako já to myslel stejný v tom, že každý to utkání je důležitý a prostě, že jdeš do toho zápasu, že jako musíš vyhrát, protože samozřejmě stres z toho spadnutí je velký. A z druhé strany ta touha, která se může naskytnout jednou za život, což tady v tom případě u vás byla jako pravda, byla to jedinečná šance, tak taky nepřichází jako pokaždý. Takže v tomhle rozměru jsem myslel jako stejný a samozřejmě to rozdílí si jako popsal. A když to máš srovnat třeba, protože si to pamatuješ, tak
Co se děje jako v té kabině, jako taková ta chemie, nech nám nahlídnout, když právě chodíš každý den na ten trénink, teďko jedete na ty zápasy a zkus jako přiblížit to, jak to vypadalo při té titulové sezóně v té kabině a v tom právě, když jste hráli od toho paráka nebo vůbec atmosféra okolo a v celém klubu. Ale tak ono vlastně, jak hraješ o titul, tak já nevím, skoro celou sezónu jsme vyhrávali, jo, tam pár zápasů nebo nějaký menší krize asi jako byly, ale i v tom jsme dokázali vyhrát a člověk pak hraje furt, i když prohrává další zápas, prohrává o gól a o dva, tak hraje furt s lehkostí a ví, cítí prostě na tom týmu, i jak říkáš, o té přestávce přijde a cítí to nadšení, že prostě, ale jako my dneska stejně neprohrajeme, jako ono prohráme 2-0, ale jako my jako to válcuje, jako jedem, jako to je úplně v klidu, jako. Když to tady, to zase člověk tu sezónu, já nevím, více jak polovinu zápasu prohraje a teď není tam lehko, spuky skáčou a člověk zase má nějaký šance, ty samozřejmě nedá a teď najednou padne blbej gol. Teď přijdeš do šatny a hlavy dole, každý kouká, přemýšlí, jako co se bude dít, kdo to zlomí, kdo dá góla, já nevím, nebo já nevím, jestli ze zora nám někdo pomůže. A v tom je ten největší rozdíl prostě, že ty celou sezónu vyhráváš i v toho pak v tom play-off vlastně cítíš takovou pohodu a když to tady ty baráže bylo prostě jenom vyhrát ty poslední zápasy prostě, ať už je konec, ať to z nás padne a můžeme se zaradovat taky. Jako no. Tady je to zajímavé ještě v jednom aspektu. Tady si potvrdí člověk, že ve sportu, a on to funguje teda i v životě, když se vyhrává, tak se máme všichni rádi. Z druhé strany, v čem je velmi zajímavý sport, ale i život, že když se právě nedaří, tak se dobře poznají charaktery. Tak co jsi tenkrát poznal, když se nedařilo? No právě ty dobrý charaktery, co jsme v té kabině měli, ať právě, já nechci jmenovat vlastně všechny, nebo to bychom tady asi to, ale... Klidně vyzdvihni. Ne, říkám tím, že jsme tady byli zrovna s Trávou a tady ty Franta Lukeš, tady ty kluci, Růča, Litvínovský, předtím i Alby a já nevím, Sklenda, tady ty Vojta Kubinčák, kdo to zažil vlastně, tak díky tomu, že prostě jsme chodili, já nevím, po tom Litvínově nebo kolem toho Zimáku a teď ty lidi říkáte, co s tím budete dělat a takový prostě, ty hlavně ať nespadnete, jako doufám, že to zachráníte, tak jako cítil prostě nějaký tlak takovej a nechtěli jsme to nechat dopustit, no a díky tady těm klukům, co jsme byli, prostě tady to jádro většinou se tam točilo, tak díky tomu jsme to vždycky zachránili, takže jak říkáš, jako ono vždycky slyší, že když se daří, tak většinou každý chválí partu a to, a já jsem to zažil taky, jak na Slávě, jak v Budějkách, když jsem tam přišel jakoby novej a celkem se nám dařilo hnedka, takže taky jako my jsme neměli problém, parádní parta, všechno, ale většinou se to pozná pak, jestli ta parta drží při sobě i tady v těch krizových chvílích. No. A myslím si, že v Litvínově jsme to zažili, že prostě i když šlo do tujího, tak jsme se semkli a prostě dali do toho všechno a zachránili to. No. Když na to vzpomínáš, ty jsi byl hlavně i tím tvým klidem a introvertností, přestože i ve svém příběhu krásně povídáš moment, kdy ses velmi rozčil v kabině a klidně se k němu za chvíli můžeme dostat. Nicméně, ty jsi byl lídr hlavně na tom hřišti, dokazují to tvý statistiky, ale kdo byl teda, když se nedařilo, tenkrát tam můžeš být klidně konkrétní, takovej ten lídr té kabiny? Tak ale tam jako ono na ledě vždycky se dařilo někomu, nebo... že každý, já nevím, většinou ten v těch barážích, tak já vím, že tenkrát nám hodně pomohl i třeba Jura Mikuš, když přišel na tu jednu baráž. Radek Duda vlastně tenkrát jsem se zranil, tak se tam poskládal ky druhá jedna lajina vlastně s Robinem Hanzlem, tak měli taky
Otáhli bodově vlastně tu jednu baráž s Frantou Lukešem ještě. Radnej Duda je samozřejmě velmi výrazný. Jo, jasný. A, takže tam jako vždycky to někdo čapnul, ale tam to bylo fakt o té týmovosti. No. Tam to nebylo úplně o tom, jestli někdo tam bude, já nevím, mít tolik a tolik bodů, i když samozřejmě to vždycky pomůže, že ty góly moc nepadají a většinou ty zápasy jsou na málo gólů, že se hodně brání a člověk nechce udělat chybu, takže bylo to nejvíc stejně o tom prostě odmakat ten zápas týmově a modlit se prostě, že někdo tady z těch zkušených hráčů, co jsme byli, já nevím, já, tady, co jsem teďko říkal, kluci, tráva, všechno, tak že to někdo strhne a prostě veme to na sebe a ty góly dá. No. Povedlo se, extraligu jste zachránili, což je skvělý. Když se dostaneme zpátky k tomu, co jsem říkal, aby to neuniklo posluchačům, divákům, tak pojď se dostat do toho momentu, kdy vlastně i tví spoluhráči byli překvapen velmi, protože znají tvůj charakter, tvůj klidný charakter, introvertní. A když lítaly hromy, blesky v kabině. Popiš to, když se do toho vrátí zpátky sám. Ale ono to je vždycky takový, ty emoce, jak vylítnou najednou během chvilky, to vylítne samo a člověk tím, jak říkáš, že jsem takový, dlouho to řeším v klidu a furt tak nějak jako si vymýšlí v hlavě jenom, jak to udělat líp a to. A ono, když se, já nevím, tam stanou další dvě, tři chyby a najednou je zase zápas z něčeho nic vyrovnaný a zase vlastně to bylo hodně, co já si pamatuju, nebo ty asi narážíš na ten, to byl zápas s Kladnem. Přesně tak. Kdy se hrálo vlastně taky přímý souboj, poslední zápas v opadáka. Ano. Tak už to ve mně bouchlo prostě a muselo to ven, no, takže tam prostě lítali, já nevím, okejky, co přišlo do cesty a řef a ty kluci najednou viděli, hele, i tady ten, já nevím, pohodář, co řeší všechno v klidu, tak už jako tyhle to jako nedává, no, tak jako, ale to už je něco špatně, no, tak dostali na takový impuls že fakt musíme zabrat a vlastně povedlo se to, no, naštěstí zase ten zápas jsme přelomili na svoji stranu a extraliga v Litvínově zaplať pám zůstala. Přesně tak. Když ses pak na to pak podíval zpátky, třeba když už teda to dopadlo dobře a to, překvapil jsi sám sebe? Na co myslíš, jako? Teďko myslím, jako, že lítali ty hokejky a že tam, že si dokázal udělat takovouhle bouřku v té kabině. Jo, já to občas mám, jako, že prostě jednou za čas člověk vybouchne a že to je asi potřeba, no, že když už pak zase cítím, že až moc klid, tak prostě chce i zařvat. OK. Pojďme se dostat na druhou stranu, protože když se vzpomínalo právě na besedě o titulu, vlastně samozřejmě vy jste měli ty zážitky, ale tam za mě bylo zajímavé, jak každý to, protože tam byly různé aspekty, pohled fanoušků, nebo třeba pohled vedení a tak dále. Tak bylo něco, co jsi si rád jako dozvěděl, nebo co vyloženě, na co si rád zaspomínal, co tě vyvolalo úsměv na rtu nebo slzy ve oku? Tak když se o tom bavím, jak ono zase každý přesně z těch lidí, jak říkáš, i fanoušci a i kluci, tak si tam v té paměti utkví zase každému něco a každý si pamatuje, zase přidá nějaký střípek svůj, takže byla paráda se takhle zaspomínat, že člověk zase slyšel, já nevím, ať od fanoušků takový ty zážitky a vlastně, já nevím, Zenekor zase z toho pohledu, realizačního týmu vlastně, my zase s Trávou tak nějak ty hráči, co jsme zažívali, takže byla to paráda, právě se to takhle propletlo těch víc příběhů a že jsme zaspomínali společně, no. Já vytáhnu teda aspoň jeden, který si pamatuju a vytáhl Honza Klobouček, protože ten v té době byl marketingový ředitel Litvínova a staral se samozřejmě o partnery, sponzory. A to mi přišlo jako takový hrozně hezký, co se dá všechno pro ten jako úspěch
udělat. A vlastně protože s váma jezdili partneři, nebo byli partneři přítomní u těch zápasů, a tam byl jeden partner, který vlastně říkal, že bude držet palce. A teďko si představte, teďko ty, co to slyší jenom ve zvukové stopě, tak si to představte doslova, že máte ten palec zavřený v té, nebo ty palce máte zavřený v těch prstech. A on to držel prostě celou první třetinu a ono to jako vyšlo a úplně mu odemřeli samozřejmě ruce, protože to držel jako správný fanoušek vší silou. No ale potom si uvědomil, že když to fungovalo první třetinu, takže to musí tu další taky. A tu další taky. No a samozřejmě se to násobilo, takže mu úplně odemřeli prsty. Možná, že to neříkám doslova přesně, ale v tom velkém rámci to takhle bylo. Honza Klobuče, a to jsem si říkal, tak to je něco takového signifikantního, co vlastně ty lidi okolo toho hokeje jsou schopni udělat, a to je něco, co, čemu se může člověk zasmát, a zároveň to člověka až dojímá, co ty lidi pro ten úspěch jako týmový udělají. Jo, přesně tak, to byl další takový vlastně příběh, který tam zazněl. Takže ten jsem si taky poprý, vlastně jsem ani pak s Kloboukem, vlastně se to nějak neprobíralo, takže to jsem taky slyšel, jaký jsem koukal. No. takže je to tak. Samozřejmě ty tvý statistiky jsou fakt jako neuvěřitelný. Já vím, že jsi možná nikdy neuvědomoval, že se můžeš dostat až takhle daleko. Myslíš si, že je v dnešní době, když ty hráči chodí ven, jestli je možné, aby tohleto někdo jako překonal? No těžko říct, já zase, jak říkáš, tím, že chodí ven, nebo někdo vlastně odehraje část kariéry venku, tak je to těžký, protože zase je pravda, že tu porci zápasů a let jsem měl jako zase velkou a dlouhou docela díky tomu, že jsem vydržel zdravotně. Ale jako třeba, nevím, ta extraliga třeba získá jako úroveň, že nebudou mít kluci potřebu tolik odcházet ven a najde se někdo, kdo zase tady bude, odehraje větší část kariéry a bude bodovej a třeba se to překoná. Ale Mě taky vlastně říkali, já nevím, když to řeknu 5 let zpátky, nebo já nevím, po tom titulu jsem se tam přiblížil, myslím, že kolem 80-100 bodů na Ivana Hlinku v Litvínově jenom. A teď vím, že v kabině, já nevím, jestli přišel mladý Albi s náma vlastně trénoval v létě a nějak to tam jako na to kouká, říká, to myslíš, jako, že by se to ještě dalo dohnat, to bys musel rád asi ty vlastně 4 roky a po 40-50 bodech, nějaký, jako takový typ, nějaký počty, teď abych nekecal se, ale najednou já nevím, já jsem hrál 6. sezonu a teď jsem tam vlastně dostával nějaký zase dárkový koš, že jsem to překonal, no, takže člověk s tím taky nepočítal a najednou se to stalo, takže jako proč ne, myslím si, že všechno je možný a jak se říká, vždycky rekordy nějaký jsou o to, aby se překonávali a ono se to může stát. Proč ne? Nicméně 1276 zápasů je teda krásná porce a gratulujeme ti k tomu. Viktore, jak jsme zmínili, jsi těsně za půlkou jako svý hokejový kariéry. Přemýšlíš o budoucnosti a co bude vlastně po té hokejové kariéře jako hráčský? Samozřejmě, jak to už dlouho tím, já nevím, že už jsem myslel, že budu končit taky už dřív, jako než že to budu takhle protahovat, ale furt mě to drželo takový v té kabině, co prostě mě zatím, já nevím, baví a furt tak nějak naplňuje. Ale jo, přemýšlím určitě, samozřejmě tím, že ten hokej jsem dělal celý život, asi bych u něj chtěl zůstat, ale zatím jsem se nějak, já nevím, oficiálně jsem to neukončil ještě vlastně kariéru, takže ani jsem se nebavil nebo nedostal nějakou nabídku, hele, pojď prostě na plný úvazek, na plno dělat teďko tohle, takže uvidíme, já nevím, po sezóně, až to skončí, jestli mě někdo osloví a jestli mě ta nabídka zaujme a ještě vlastně další věc řeším i mimo hokej vlastně, takže to uvidím, kam prostě mě to zavane. A
Teď si nakouz to... něco, na co se musím zeptat a můžeš to nazdílet, co řešíš mimo hokej? Ale ono to ještě takový v začátci, asi bych to ještě nekomentoval, nebo to, nebo nepůjšel, takže... A je to třeba, když tomu dáme jako rámec, jako týká se to nějakého podnikání třeba? No, takový jako podnikání spíš. No, dobře, OK, tak to necháme u podnikání a každopádně ti u tohohle držíme palce. Doma máš dvě dcery, vlastně Viktorku a Vanesu, říkám to dobře? Valerii, pardon, omlouvá se, Viktorii a vy to máte vůbec doma a manželka je Veronika. Jo. Takže iniciály u Hýblu jsou jasný, VH, všichni, a aby se vám to neplatilo, všechny jména začínají od V. Holky teda vlastně učí bruslit tebe nebo ty je? Nebo jak to je vlastně? No od nějaký jistý doby, asi po roce, co chodím na kraso, tak už začali učit oni mě, takže tam už jsem se do toho přestal radši motat a říkali, tati, my se už brusíme líp než ty. A třeba, ale a třeba, když holky se naučily opravdu jako bruslit, protože je normální, že jo, vím, že hokejisty, kolikrát jsem to zaregistroval, že ten sklus právě kraslobruslaři jako učí, tak třeba v rámci rodiny opravovali tě někdy, nebo troufli si třeba ve srandě tě někdy něco říct? Jo, tak ve srandě určitě, ale tam spíš právě, jak jsem říkal, že už asi to nemá cenu, že už mě to moc nenaučej, tak ani radši neopravovali už. Ale ne, určitě tím, že jak říkáš, jako s malýma dětma hodně chodí krasobruslaři a oni vlastně ten sklus mají výborný, no, takže člověk, samozřejmě, když by mi to někdo říkal, když jsem byl dítě, tak krasobruslařsky to pro nás byly, já nevím, pijavice tenkrát se říkalo, že to vždycky a někdo z těch kluků vždycky to moc nemusí, ale jako asi sám teď, když to vidím, tak bych to doporučil, no, určitě na ten sklus, na to bruslení do dnešního hokeje je úplně paráda. No. Z druhé strany, u vás stalo se někdy to, že holky si s tebou šly zahrát hokej? Jenom vždycky, já nevím, když jsme šli spolu na led, když byl volný led někde, oni si šli za trváci ze srandy nějak, si půjčili hokejku, tak jsme si tam zkoušeli jenom zahrát, ale jednou vím, že tenkrát v covidu jsme jezdili tak na ty malý zimáky se vždycky zkovávat a tam právě byl ještě s dětma ostatníma, vím, že Vikča tenkrát asi tam neskutečně rozbila hubu, jako jo, jak měla tu hokejku, jak nějak se zadrhla, vylítli kopita. A ležela, jako říkám, tak ty jako do hokeje se radši nehrň moc a zůstaň se radši u krasa. Co se u Hýblu, když se nesportuje, dělá nejradši? Tak ale ono tím, že to je docela jako plný, holky mají tak nějak taky do týdne pětkrát trénink. Já mám dneska vlastně volno v neděli a tím, že dojíždím na zápasy do Litvajzu, tak Ačka, takže ono zas tolik toho volna není, ale pak zase, já nevím, na Vánoce, co jsme měli, tak člověk vyrazil na běžky tady nahory, takový ty doplňkový, odpočinkový spíš na vyčištění hlavy a jinak... Takže se zase sportuje? Spíš sport a nebo nějaký jenom relax, psa máme, takže zase vyběhneme akorát nějaká procházka do lesa, nějaký odpočinek spíš, protože oni zase k tomu mají ještě balet, takže ono pak když tou školou se to všechno propojí, tak ono toho volného času tolik nezbyde. No. Tak právě protože toho volného času je málo, tak na co se teďko nejvíc těšíš? Teďko nejvíc. Teď akorát skončím, jak s nima jdu na trénink, tak je budu mrznout na zimáku zase s nima. Ale já teďko vlastně tím, že se blíží to playoff, tak nějak směřu všechno teďko k tomu hokeji a pak se těším asi, až to skončí, tak nějaká dovolená, tam zase si užijem nějakou pohodu, no, uvidíme hokej, jak budou ze školou na tom a tam zase bude čas trošku si užít něco víc sebe, no, takže asi tady to teďko, ten hokej vlastně, tomu tam dám všechno a pak zase se budu věnovat té rodině a takový, jak jsem říkal, teď já nevím, nějaký tenísek, oni taky chtěli zkoušet
a tady ty doplňkový a odreagovací sporty, tak potom zase se věnovat jim víc. Říká Viktor Hýbl, dnešní host Bez frází plus. Viktore, děkujeme pěkně, přejeme ti, ať tě hokej nadále baví, ať rozdáváš radost sobě i v okolí, ať si užiješ rodiny, ať v budoucnu, až teda dokončíš tu druhou půlku té kariéry, tak ať se ti to vede, ať už v podnikání, nebo samozřejmě tvý bohatý zkušenosti můžeš předávat, ať už menším, nebo větším. Vám ostatním připomínám Viktorův příběh, který si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Z mého pohledu dobrý. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus na viděnou. Jo, díky jaký za pozvání a rád jsem tě slyšel. Díky moc, mějte se.